Zdravím vás, já jsem Fruitenzi a pracuji ve společnosti Kreativní svět. Ráda bych vám představila tady tyto Fimo dětské sady. Tyto sady obsahují kostičky Fima a návod, který je skrytý uvnitř. Sady se týkají modelování figurek, pohádkových postaviček a zvířátek. Jsou skvělou zábavou pro děti, protože si mohou modelovat a v další fázi si mohou z výrobky hrát. Kromě toho, že popouští úzdu fantazii, tak se děti také učí a rozvíjí jemnou motoriku. Dětské sady se vyrábí v široké škále, vyberou si holky i kluci. K sadám existují tematické předlohy, které vytváří prostředí pro vyrobené postavičky. Vyrobené figurky společně s předlohou jsou krásným hracím koutkem pro děti. Kromě hmoty se uvnitř také nachází postup, jak figurky vymodelovat. Postup je ryze obrázkový, takže ho zvládnou i malé děti. Uvnitř ještě najdete doprovodné obrázky, které nabízí další nápady pro výrobu postaviček. Návody najdete v balení vždycky dva a jsou to návody na figurky, které najdete na hlavní stránce toho vašeho balení. Množství hmoty i barva je dostačující k tomu, abyste si právě tyto figurky vyrobili. A teď vám rovnou ukážu, jak vyrobím právě tady toho pejska podle návodu, abyste viděli, jak je to snadné. Pro výrobu pejska budeme potřebovat bílou, černou, červenou. Všechny tyto barvy jsou obsahem balení Fimo sady pro děti, která se jmenuje Zvířátka, neboli Pec. A nejdříve budeme pracovat s tou bílou, vytvarujeme si tělo, pak ji budeme zdobit černou na ouška a puntíky a červenou použijeme na čumáček. Tak, v dalším kroku si rozdělíme bílou hmotu na jednotlivé části. Takže já budu potřebovat kousek na tělo, asi polovinu z toho budu potřebovat na hlavu, pak ještě na nohy a na ocásek. Pak si z těch částí vymodeluji kuličky. A na nohy si vyrobím váleček, z kterého nakrájím jednotlivé díly, 4 na 4 nohy. A ještě si kousek nechám na výrobu čumáku a na ocásek. Pokud se mi zdá, že to tělo je malé, tak můžete kdykoliv přidat hmoty nebo ubrat. Takže já přidám, aby měl trošku větší tělíčko. Takže takhle to vypadá. Tak, dále si vytvaruji tělo jako mírný oválek. Hlavičku, to je taky takový oválek, můžete trochu vytvarovat i takhle, že zvednete kousek nahoru, aby to vypadalo jako čumák. A nohy, ty já přemodeluji, aby byly kulatější, aby tam nebyly takové ostré zářezy. Takže vymodeluji kuličku a vyválím váleček. Ty packy můžete ohnout a natvarovat nebo je nechat takhle. Každopádně teďka to zkompletujeme dohromady. Dáme si hlavu na tělíčko, připlácneme. A přidáme tam nohy. Na ozdobení těch paciček používám tady tyhle modelovací nástroje. Můžu si to malinko zohnout. A pomocí toho nástroje tam udělám takové dva zářezy, aby to byla jakoby tlapka. A jak jsou tlapky ozdobené, tak je přidělám na tělo. Ty první dvě dám takhle ze spodu. A ty další tady z boku.
Srovnám pejska, aby stál. Doupravím detaily. A mám základní kostru toho pejska. V následujícím kroku dodělám ocásek, ouška a čumák. Já si nejdříve vymodeluji ocásek, protože pracuji s bílou a chtěla bych, aby taková zůstala. Takže ocásek si takhle vyválím do špičky, uříznu a připevním na ten zadek pejska. Tak, můžu ho pěkně zatočit. Dále přidám ouška a čumák. Nejdříve si namíchám čumák z červené a bílé hmoty. Takže podle návodu, který je uvedený v tom v té sadičce, tak ty dvě barvy smíchám a vznikne mi růžová. Lepší je dát víc bílé, aby bylo světlejší, záleží na tom, jak moc tmavě růžovou chcete. Takže já ji rozmíchám. Nyní přiděláme čumáček na pejska, takže stačí nám malinká kulička. Buď můžeme udělat kulatý, nebo ji můžeme trošičku vymodelovat. Já ji udělám trochu oválný. Tak, přimáčkneme na čumák. A v další fázi vyrobím uši z černé hmoty. Takže budu potřebovat, aby ty uši byly přibližně stejné. Na pejska si vyválím váleček. Ten rozdělím na části, je stejné. Tak. A ty placičky vyrobím tak, že ty části rozmáčknu. Můžu si ještě trošku dotvarovat. Má to vlastně tvar takové rozpláclé slzy. A tu rozpláclou slzu, ty ouška, takhle z boku přimáčknu na tělo pejska. Tak, pejskovi ještě chybí puntíky. Takže udělám puntíky. Ty se dají vyrobit z malých kuliček. Já, abych těch kuliček vyrobila hodně a rychle, tak si udělám tenký váleček a nakrájím ho na různě velké díly. Z těch dílků si vymodeluji ty kuličky. Kuličky si rozmáčknu. Teď ty placičky, co jsem si vyrobila, tak naskládám na toho pejska. Můžu nepravidelně, po těle. Ještě uděláme oči, ty buď můžeme nakreslit fixem, nebo můžeme pejskovi udělat oči jako dírky, anebo tam můžeme očička namodelovat. Takže já jsem se rozhodla, že je tam namodeluji. Takže si udělám ještě bílé dvě kuličky.
Do těch bílých kuliček udělám malinké černé kuličky, to budou jako zorničky. Tak. A očička můžu dát na své místo. A pokud budu chtít, tak pomocí toho nástroje vytvaruju pejskovi i tlamičku, aby se pěkně smál. Protože mám červenou, tak tam můžu přidat jazyček, který taky ozdobím, ať vypadá opravdově. Takže do tlamičky dám jazyk. Takže tady udělám takové přítečky a potom fousky namaluju, anebo to takto nechám. Tak, takovýho rošťáka si můžete vyrobit a máte pejska. Viděli jste, že mi zabralo zhruba 10 minut, než jsem vymodelovala takového roztomilého pejska. K tomu modelování jsem používala tady tyto nástroje, které jsou vhodné také i pro děti, protože nejsou ostré a navíc to držení těch nástrojů také rozvíjí tu jemnou motoriku. Je to podobně, jako kdyby drželi třeba pero. Takže až nebudete vědět, co koupit svým ratolestem k narozeninám, svátku nebo za odměnu, vyzkoušejte ty Fimo dětské sady. Uvidíte, že to děti bude hrozně bavit a vy budete mít dobrý pocit z toho, že jste jim koupili něco, co rozvíjí jejich schopnosti. A třeba u toho modelování nezůstanou jenom děti. Děkuji vám za pozornost a příště na viděnou.